Dobré ráno. Tak dneska je neděle a já jsem se rozhodl, že dneska zkusím, když to bude v mých silách, natočit vlog o tom, jak trávíme neděli, protože to je čtvrtý den, poslední den, který trávím s holkama sám. Protože Michal jel na dovolenou do Alp lyžovat a my jsme teda měli takovou challenge, že jsme trávili 4 dny sami, jenom s jednou vlastně výpomocí babičky, kdy já jsem měl moderování plesu. Maruška se teď vyčúrala, tak já to přeruším, pokud budu pokračovat. Dovelej nočník. Už jdu! Tak, přiznám se, že tohle byl dneska v pořadí asi tak jako šestý vynesený nočník. S různým obsahem, to nevadí. Tím vás nebudu zatěžovat, když jsem se jednou zařekl, že jako rodič nebudu zveřejňovat o dětech žádný fekální údaje, aby je to někdy v budoucnu jako netrápilo. A právě teď pouštím teda Frozen, protože si... Ano, vidím Mickeyho, výborně, Walt Disney znělka. Právě teď pouštím Frozen na DVDčku, protože si ráno oblíkli šaty Elzy, že chtějí teda na to tancovat, takže jsem jim vyšel vstříc a já mezi tím zkusím stihnout udělat palačinky, protože jsem viděl na Instagramu, že jedna blogerka, kterou sleduju, Daria, dělala dětem palačinky, tak mě to nainspirovalo, že bych je mohl udělat taky po dlouhý době, takže jdeme na to. A plánuju nějaký výlet, ale ještě mi má rohlík přivést nákup, tak na ně musím počkat, ty budou kolem 10. A pak bych s dětma chtěl někam vyrazit na výlet, ale ještě teda nevím kam a kdy. A ještě bych se chtěl stihnout třeba taky jako vysprchovat, anebo si aspoň učesat hlavu, ale to nevím, jestli stihnu. To asi není tak podstatný, když tak je kšoutovka, která taky češe dobře. Pro palačinky, Maru. Chceš mi to pomoct míchat? Pojď, Elzo, mi to tam míchat, pojď. Hele, co mi tady to lezeš pro tu čokoládu? To já jsem vůbec neměl plánu vám dávat. To já tady mám stranu, aby se to ani neviděli. Mamička, jenom tak. Jenom jednu, jo? Jenom jednu. Je nechutná. Chutnají palačinky. Tebe chutnají palačinky, to je dobře. Mám se chutnat čokolády. Šikulka. Ještě trošku zamíchat. Já teda nevím jak u vás, ale u nás vždycky ta první palačinka je úplně příšerný hnus, takový jako pucek. Tak první palačinka si zaslouží Michelina a ta druhá snad bude o trošku lepší, abych ji mohl dát už dětem. Trošku jsem zakřiknul to, že děti jsou hodnější s jedním rodičem, to klasicky bývá, že to řeknete, pak se to stane úplně naopak. Teď jsem chtěl udělat culíky, aby jim nepadaly vlasy do jídla, protože už mám hotovou palačinku. A Maruška stropila scénu, že nechce culík a má hysterák. Takže teď se šla vybrečet, už je to hotový, už to nesu na stůl. A šla se vybrečet do pokojíčku a přitom tady mezi tím je hotová palačinka a nesu ji na stůl, Áďo. Na holkách je trošku vidět, že jsou maličko jetý, jako ve smyslu unavený, protože jsme včera byli na dlouhém výletě, jeli jsme hodinu a půl za babičkou do Klášterce nad Ohří, tam jsme byli plavat v bazénu do večera, až do 7 jsme plavali. A takže je vidět, jsou trošku unavenější dneska, takže nevím, jaký vymyslím program, aby je to moc nezatížilo a zase čím více unaví, tím líp budou spát, že jo? Takže člověk nikdy neví. Potom pojedeme někam na výlet, ano. A kdo bude mít málo, tak budu mít ještě jednu palačinku, jo? Můžeme mít ještě. Kdo bude chtít ještě? Já. Áďa, Maruško, budeš chtít taky? Mařenko, budeš chtít taky ještě palačinku? Jo. Dobře, tak jo. Každá dostanete půlku. Tak jo, taky jsem udělal 4 palačinky s tím, že jsem doufal, že aspoň jedna mi zbyde, abych se najet taky a nasnídal. Tak nezbyla ani jedna, děti spucovaly všechny 4. Elzo, co tady vymetáš tu podlahu? Já tě vidím. Tak jo, tak my jsme se nakonec vyprdelili z baráku. Trošku nám to trvalo. A teďkon jdeme zkusit, jak vypadá v zimě pražská zoo. Tak jo, tak počasí se rozhodlo za nás, protože začalo po cestě pršet. Tak jsme se... Já nevím, a to ještě tu zoo možná zkusím, i když prší. Jedeme do zoo. Jedeme za zvířátkama, holky, tak jo, i když prší. Zkusíme to. Proč ne? Ty chceš na trampolíny? Dobře, tak jo. Ty taky, dobře, tak jo. Ale zastavili jsme už tady na Kolbence a jdeme do Brumbambule na trampolíny. Trošku problém je v tom, že tady budeme muset i naobědvat. A
tady mám pocit, že zrovna jako dobře nevařej, že by se tady dalo jako dát něco normálního, tak uvidíme. Rychle jde. Skoč. Tak, tady je objedváme, tak jsme si objednali vařenou kukuřici, takhle v mističkách, to je aspoň menší zlo trošku, a pizzu Hawaii, kterou mají hokej rádi, ale dokážu si představit trošku lepší, ale tak jako dá se to. Viděli jste, jak jsme byli v Brumbambuli, mně ten dětský koutek nebo ta hrna připadá docela fajn, patří mezi ty levnější, to vstupný tam není nějak závratný, já jsem platil za dvě děti něco kolem 300, myslím. Já jsem se až dneska v těch hernách přestal bát, když jsem tam byl na děti sám, je pustit někam samotný, nebo že jsem nebyl nejistý, nebyl jsem v takový tísni, když jsem ztratil jedno dítě z dohledu. Když chodíme s Michalem ve dvou, tak vždycky víme, kde je jedna, kde je druhá. A dneska to nešlo, protože jsem třeba si jednou šel čůrat a ta druhá s náma nechtěla jít a zůstala tam. Takže se stalo to, že já jsem šel s jednou na záchod. Takhle jsme na záchod šli celkem pětkrát, teda na střídačku. Takže jsem s jednou šel na záchod a druhá tam zůstala a hrála si. A bylo to pro mě takový poprvý, že jsem se musel zvyknout na to, že se doufám, jako nic nestane a že tam někde bude v pořádku. Chtěl jsem je vysloveně vyšťavit tak, aby najisto šli dneska kolem 3 hodiny spát, protože to je čas, kdy naše děti běžně chodí spát, že většinou kolem 3, v 2:30, ve 3, no vlastně před 3 se jdou většinou lehnout a po 3 stávají, takže někdy to je hodina, někdy hodina a půl a většinou děláme proto, aby si odpočinuli, aby měli energii na zbytek dne. No tak dneska to nevyšlo. Marie se vzbouřila jako první, byl tady úplně hysterák jako blázen, přes celý barák tady vyváděla a ječela, že teda spát nepůjde. No a pak se k ní přidal teda Áďa, že taky spát, já mám vlasy jak imbecil. A pak Áďa se k ní přidala, že spát taky nebude, no. No takže když teď nešli spát, tak teď nás čeká teda vytažení, asi malování vytáhneme. Včera, když jsem třídil hračky, tak jsem tam našel nějaký samolepky, tak budeme možná lepit něco. A pak ještě znovu projedeme balík, který nám přišel od e-shopu Chytrá opička, kde je spousta takových jako rozvojových hraček nebo kreativních, tak ty nás teď hodně baví, protože jsou samozřejmě nový, tak je potom budu muset někam uklidit a pak zase vytáhnout za díl, aby to mělo smysl, aby to neměli všechno najednou. Tak. A co jsem ještě chtěl říct, ještě jeden efekt to má, tenhle záskok na rodičovský, že děti jsou zvyklí, že já nedělám domácí práce, že se většinou jim věnuju, třeba že nevařím v oběd. A proto byly teda jako úplně jako mimo z toho, že musím vařit a vlastně mě nenechali nic udělat. Vždycky mě jako tahali za nohu, ať si s nima jdu hrát. Že jsou zvyklí, že u Michala jsou na to zvyklí, že musí udělat nějakou práci a ten prostor mu k tomu dávají. Ale jako u mě to moc nešlo, já jsem jako musel všechno dělat, jenom když spali, takže večer vlastně, no. Čekáme, že teda po těch 4 dnech, kdy jsme tady byli sami, se nám vrátí Michal. Takže čekáme na Michala teďkon, který je na cestě z Moravy aktuálně, jede z Alp. Tak, jenom vemeš tu samolepku, dáš ji tím barvem dopředu a dáš to na tu destičku. Daddy Pig tam je, ano. A tamhle máte ještě divadlo, tamhle máte bláto, takže do bláta ještě musíte najít někdo, kdo má gumáky, tak patří do bláta.
Tam určitě bude George a Pepina v gumákách. Určitě tam budou. Tak jim tam dej korunky, ty jsou tady. Dej tam korunku ještě. A nebo se tady Marušky, Maruška ještě má tamhle, takže by ti Maruška půjčila nějakou. To by šlo? Nepůjčila. Nepůjčila. A to mám tam. A Maruška tady má 3 princezny ozdobený a ty jich máš kolik? Hodně? Hodně. Hodně. No já vidím. Hodně. Jdeme na kusinku. Míša. No ahoj, co se děje? Co se děje? Chceš mi dát pusinku nebo ne? No ahoj. Před spaním, než teda holky usnou, tak zvažuji, jestli si neotevřu detektivní kancelář zvířecí. Protože teď jsem dostal pokyn, že mám sehnat na spaní koně. Ty, který dala holkám babička, tak tady jsou nějaký takovýhle koně. Ty to prej ale nejsou, tak to jsou jiný. Žádný jiný tady nemáme. No tak pojď. Ale musíme najít, který myslíš. A myslíš, že to jsou nějaký poníci, jo? Žlutý a oči zvedá. Fakt jsi jistá, že takovýhle máme, Áďo? No tak do pokojíčku se pojď podívat. Jedině by mohly být tam v tom případě. Tady toho. Ukáž? Tady to. Ukáž mi ho? Ano. Jo, takovýhleho. To ani nevím, že máte, prosím tě. Kde jste ho vzali? A máme 4 máme. 4 máte, jo. Ne, to už mám. A to vám dal, kdo to vám dala? Babička Alenka? Ne, Blanka dala. Aha, babička Blanka, no. Našla jsem. Takže teď je 7:30 a už se konečně chystáme je vylifrovat do pelíšku. Tak už víc točit nebudu, protože pak už půjdou rovnou spát, ani nebudeme nic číst, ani promítat, půjdou rovnou do postele, protože doufáme, že usnou hned. Tak se s váma rovnou rozloučím a děkuji, že jste koukali na tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nám dejte odběr našeho kanálu, anebo třeba like. A mějte se hezky.